Uprostřed jihočeských luhů a hájů stojí město Tábor. Jehož historie sahá hluboko do středověku. A právě v tom slohu, se kterým je středověk nejvíce spojován, tedy ve slohu gotickém, zachovalo si město své hlavní stavby. Stará radnice byla dostavena roku 1521. Obrovský a dechberoucí klenutý prostor gotického sálu zapůsobí mocným dojmem na každého vstupujícího. Tíhu klenby nesou tenké, víceboké sloupy a boční stěny haly. Já jsem velice rád, že mně se podařilo s kamerou navštívit tento sál. Nejen proto, že je druhým největším svého druhu v republice, ale hlavně proto, že tady byla radnice husitského města, čili lidí, kteří se protivili papalistickým bludům a snažili se navrátit k prvotnímu křesťanství. A proto husitství v jakékoliv podobě u mě, co by pravoslavného křesťana, vzbuzuje velké sympatie. Hned vedle lze pozorovat gotiku jagellonskou. Na příkladě kostelu Proměnění Páně, jenž ohromí procházejícího svou monolitností. Zvenčí zachoval ze své původní výstavnosti vnější opírací pilíře a úzká okénka, která vydávají svědectví o čase a jeho plynutí jako plynutí jednoho ze základních přírodních živlů. Uvnitř atmosféra středověku mnohonásobně zesiluje. Idea soudržnosti, dokonalé jednoty architektury a dekorace vede jednak k popření hloubky prostoru ve prospěch dojmu centrály, jednak k potlačení konstruktivně tektonických a členicích prvků. Je třeba říct, že gotický sloh se nedá charakterizovat určitou formou oblouku či klenbou. Je to především gotický duch. Z hlavního náměstí vedou ulice do všech stran. Vydá-li se člověk směrem, kam se město postupně vyvíjelo, tedy ulicí Pražskou, uvidí renesanční štíty měšťanských domů. O tom, že jsou opravdu měšťanské, svědčí fresky a sgrafity, jež tyto exteriéry získaly po rozsáhlých požárech v 16. století. Renesance byla v rámci učebnicových schémat vykládána jako revoluce, která rázně skoncovala se středověkem. Ovšem, není možné s tím zcela souhlasit. Je pravda, že renesance již mnohem více se začíná dívat na člověka, ale co by hlavního aktéra, a to v kontextu božího stvoření, neboť také v něm hledá stopy božství. Podivuhodné je, že i doteď tyto obrazy mohou radovat zraky návštěvníků, i když ne úplně všechno se podařilo zachovat. Ony zastavení lemují křížovou cestu, která vede ke klášteru na Nebevzetí Panny Marie. Samozřejmě, z dálky na první pohled se může zdát, že se jedná o stavbu pravoslavnou. Nicméně už samotné pojmenování odkazuje nás k mariánskému dogmatu, jímž Pius IX. Ještě více prohloubil i bez toho nekonečnou propast mezi pravoslavnou církví a katolicismem.
Ale tato památková rezervace není jen pouhým poutním místem, nýbrž také skvostem barokního slohu v Čechách a měl by tak patřit celé republice. Má velkou hodnotu, a to nejen pro věřící. Působil zde například velký přítel Františka Ladislava Čelakovského, kněz a buditel Josef Vlastimil Kamarít. Jenž je v Táboře také i pochován. Vznešenost tridentského oltáře a rodové erby na vnitřní fasádě ukazují nám vzájemnou legitimaci Habsburků a papežského stolce. Zároveň vidíme, že nejen obrazům je překládána duchovní moc. V Táboře je mnoho dalších barokních budov, ale tady, v kapli povýšení svatého kříže, objeví kolem jdoucí něco, co by tu nikdy neočekával nalézt. Východní ortodoxii. S jistotou můžeme říct, že nyní došel naplnění sen kosnických mučedníků a jejich pravověrných stoupenců. Zde, na místě středověkého pohřebiště, kde mimochodem byli pohřbeni i první husičtí kněží, se na svatém prestole přináší živá oběť a věřící mohou přijímat svaté tajny Kristovi, a to způsobem, jaký v pravoslaví byl vždycky. Pod obojí. O chrám se zasloužil hlavně vladyka Gorazd, arcibiskup pražský a moravskoslezský, jenž později od hitlerovců přijal mučednickou smrt. Nepochybně i on spolu s námi v doprovodu andělských sborů slouží božskou liturgii. Velmi zajímavým a svérázným symbolem přechodu do klasicismu je divadlo Oskara Nedbala, akademická vyobrazení zvířecích a pohádkových bytostí na vnější fasádě sdělují, že akademismus udržuje v chaosu bídný přelud řádu a jednoty, kdežto kolem něho raší nebo se rozvíjí tisíc nových výrazů. Stojí za povšimnutí spojení budov divadla. Mělo za následek jeviště, k němuž pod pravým úhlem přiléhají dvě hlediště. Neunikne pozornosti i nápis Tábor sobě, připomínající heslo napsané na průčelí Národního divadla v Praze. Táborské divadlo je velice zajímavé po mnoha stránkách. Jednak protože má svoji historickou hodnotu, která je velice posílena tou vizuální stránkou, jednak protože je v Táboře, ke kterému já mám citový vztah. No a takovou další zajímavostí by se mohlo stát to, že se zde natáčelo velmi mnoho celosvětově známých filmů, jako například film Iluzionista s Edwardem Nortonem v hlavní roli. Také celá interiérová výzdoba je provedena ve stejném duchu. Divadlo vždy bylo a je integrální součástí
městského kulturního života. Ulici 9. května tvoří převážně secesní stavby. Nejvíce mezi nimi vyniká budova zemědělské školy, organizace založené rakousko-uherským ministerstvem Orby, co by Královská česká hospodářská akademie. Postavena roku 1903 architektem Karlem Pokorným, má fasády, které jsou zásluhou profesora Čenského. Autorem štukové výzdoby byl sochař Josef Pekárek. Světlé a vzdušné prostory i dobový interiér znovu a znovu dokazují, že zdejší tradice zemědělského školství je stále živá. Tak procházeje se Táborem, narazil jsem na budovu, která se nazývá velmi symbolicky Sbor božích bojovníků. Už se můžeme pohledem přenést do již netak dávno uplynuvší doby konstruktivismu a funkcionalismu, v nichž je postaven sbor. Velmi zajímavou a celorepublikově známou zvláštností je odkrytá střecha kolumbária, jež podepírá onen puristický kostel z Budějovické ulice. Dominantou je 34 metrů vysoká věž, nahoře je 2,5 metru veliký kalich a kříž, co by symbol veškerého křesťanstva, je umístěn do okenice. Důraz na prostotu hmoty a forem se projevuje i na návrhu interiéru. Pozorujeme zde snahu o co největší souznění estetické stránky se stránkou věroučnou. Nejvyšší autoritou sice je, obdobně jako v protestantismu, Bible, avšak je tu ještě něco, co Písmo svaté v jistém slova smyslu přesahuje. Duch Kristův. Plastiky Jana Vítězslava Duška nad oltářem dokonale vyjádřují moderní chápání Krista na západě. Chrám se nachází ve svahu dvou plně obydlených ulic. Dá se však snadno najít, neboť jeho věž je vidět i z dálních končin města. A stejně tak, jak plyne čas, posouváme se i my do další epochy. Originalita budovy finančního úřadu z konce 20. století spočívá mimo jiné v základním trojúhelníkovém tvaru. Potvrzuje to definitivní ponechání konvenčního vnímání prostoru. Architekti Jan Franta a Bohuslav Štroch vytvořili stavbu postmoderní architektury, a to se vším, co to nese. Rozhodující krok do nového světa. A v novém světě je nová funkce umění. Není třeba, aby bylo ornamentem a dekorací života. Neboť krásu života, holou a mocnou, netřeba zastírat a hyzdit dekorativními přívěsky. Není třeba umění ze života a pro život, ale umění jakožto jeho bezprostřední součást. Jednoduchost a pohodlnost.
právě to má člověku dát architektura dneška. A jak vidíme, tvar čtvrce se k tomu ideálně hodí. A tak zůstává město Tábor stát v očekávání dalších proměn, jež mu jeho budoucnost hodlá přinést. Třeba i naše stopy se tam projeví, hlavně, aby to byly stopy dobré.